Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Dneska se chci s vámi podívat tady na ten akuvrtací šroubovák z Lidlu. Je to Parkside Performance PBSPA 12C3. Jedná se teda o akuvrtací šroubovák z Lidlu z řady Parkside Performance s označením PBSPA 12C3. Jeho hlavní výhodu vidím v tom bezkartáčovém motoru a s odnímatelným vlastně sklíčidlem, které je kovové. Je to dodávané v takové látkové brašně nebo v takovém textilním pouzdře, kde už jsou dva 2 Ah akumulátory, je tam i nabíječka. Ty akumulátory mají balancér a je to dodáváno ještě se sadou příslušenství, kde je 7 vrtáků do kovu, 7 vrtáků do dřeva a 25dílná sada bitů. Co se týče výhod vlastně udávaných ještě výrobcem, tak ten akušroubovák má utahovací moment až 35 Nm, má 2 rychlosti ta převodovka, přepínatelné. V prvním stupni je 0 až 460 otáček za minutu a v tom druhém je 0 až 1750 otáček za minutu. Co se týče maximálních doporučených průměrů vrtáků, tak do dřeva je to 19 mm a do kovu je to 10 mm. Takže akušroubovák je dodávaný tady v takovéhle látkové brašně, což se mně docela líbí. Přijde mi to mnohem lepší než takové ty tvrdé boxy, protože se dá využít i na jiné věci. To znamená, když si sem budu chtít něco přidat, tak většinou v těch klasických tvrzených boxech není místo na vložení dalšího příslušenství. Tak v balení je teda ten akuvrtací šroubovák, 2 2 Ah baterie z řady X12V Team, je tam nabíječka, tato dokáže ten 2 Ah akumulátor nabít za 1 hodinu. Pak co tady máme dál? Je tady manuál přímo k té vrtačce, k tomu akušroubováku a k nabíječce s baterií. Pak jsou tady ty zmíněné sady. Je tady teda 7 vrtáků do dřeva, 7 vrtáků do kovu od 2 až po 8 a tady od 3 po 10. Tady je teda ta sada, myslím 25dílná sada těch bitů i s magnetickým držákem, s prodloužením. Jsou tady jak ty krátké klasické bity, tak jsou tady i prodloužené. Jsou tam Philipsy, Pozidrivy a Torxy. Ty Philipsy jsou tady od jedničky až po 3 v tom krátkém provedení. Pozidrivy od 1 po 3 a Torxy od 10 po 40. U těch prodloužených verzí je to PH2, PZ2 a Torxy 10 až 40. A plus samotné to prodloužení. Myslím, že by mělo být magnetické. Jo, je magnetický, takže to je super. Ty sady bitů i těch vrtáků jdou vlastně jak postavit, tak jdou jednotlivé řady i vyklopit, což si myslím, že je dost dobrý, že to je přístupný. A ještě vzadu, jo, je to tady je očko vlastně na zavěšení, což je super, takže to se určitě bude hodit. Tak já jsem si dal ty akumulátory na nabíječku. Ještě co bych k těm akumulátorům řekl, říkám v základní sadě jsou 2 2 Ah akumulátory, mají i vlastně balancér, což zajišťuje vlastně rovnoměrný nabíjení těch článků. Co se mně líbí u té 2 Ah baterky, takže je v podstatě ta akuvrtačka taková kompaktní. Přijde mi to super. Co se týče pogumování, tak je docela pěkně pogumovaná. Má tady hodně ploch vlastně protiskluzových. U té 2 Ah baterky je samozřejmě trošičku problém se stabilitou, ale prostě tam se počítá s tím, že si ji budete odkládat na ten nějaký povrch. Takže tady třeba co se týče těch protiskluzových míst, tak si myslím, že to je fajn. Co ještě dobrý říct, tak vlastně se dá zakoupit 5 Ah varianta. A ta je teda větší,
Ta je v porovnání s tou 2 Ah baterkou opravdu větší, ale zase, co se mně líbí, tak její výhoda je samozřejmě větší kapacita té baterie a díky tomu, že má tady ten tvar, tak ta akuvrtačka může takhle na povrchu bez problémů stát. Ta 5 Ah baterka lze dokoupit, samozřejmě záleží, co s tím akušroubovákem budete dělat. Pokud se podíváme na parametry té samotné vrtačky, tak jak už jsem říkal, tak toto je v podstatě na baterie z řady X12 V-Team, to znamená 12V baterie. Maximální točivý moment je 35 Nm, otáčky na převodovce na stupeň 1, protože tato vlastně akuvrtačka má 2 stupně. Na ten první stupeň jsou ty otáčky 0 až 460 otáček za minutu a na druhý stupeň 0 až 1750 otáček za minutu. Tak na tu jedničku a na tu dvojku samozřejmě jsou rychlejší. Tak, tady už vidíte stav nabití baterie, přepínač levý, pravý chod a středová poloha, která zajišťuje vlastně tu spoušť. Je tady přisvícovací LED dioda, která, co se mně docela líbí, tak vlastně to přisvícení trvá i po delší dobu, nějakých pár vteřin po tom, co vypnete spoušť. Takže budu vrtat a stále vidím, nebo si můžu jenom přisvítit, najít otvor, kam potřebuju něco vyvrtat nebo přišroubovat a ona stále svítí. Docela bych řekl a i dlouho, ale ono je to často potřeba. Na té spojce je vlastně nastavitelný moment od 1 až po 20 a potom solo vrtání. Co mě překvapilo, tak ten moment opravdu na tu 1 je jemnej, takže se to dá použít na došroubování opravdu vrtů do nějakých, já nevím, třeba plastových matic nebo plastového materiálu, kde to nestrhnete, což si myslím, že je fajn, to si můžeme potom za chviličku vyzkoušet. A co je důležitý, tak ještě bych měl říct o tom sklíčidle. To sklíčidlo je kovové a vlastně dají se do něho upnout vrtáky od vlastně 0,8 mm až do 10 mm. Tak celé to kovové sklíčidlo je odnímatelné a pod ním se nachází 6hranný vlastně otvor pro bit. Tak můžeme si to rovnou ukázat. Já vezmu tady krátký bit, tohle je 30. Je tam uchycení na magnet a vidíte, že i ten krátký bit se tam krásně vleze a je výhoda, že když vlastně navrátím to sklíčidlo, tak ho můžu vlastně připravit a mít ho tam pořád schovaný. Výhodou tady té akuvrtačky mně přijde právě to, že to má oddělávací to sklíčidlo, kde já můžu mít třeba nějaký vrták, budu něco vrtat, předvrtávat a pod tím můžu mít vlastně ten samotný bit už připravený. Tak, to znamená, tohle třeba, kdyby někoho napadlo, k čemu to využít, tak já když jsem třeba dělal střechu minulý rok, polykarbonátovou střechu vlastně na stání pro auto, tak tam to bylo pořád předvrtat a vlastně potom druhou vrtačkou jsem tam musel mít bit a to jsem to prostě došrouboval. Tady si myslím, že s touhle akuvrtačkou by to bylo možná jednodušší, protože bych v podstatě měl jenom jeden nástroj, jedno nářadí. Tak ještě jsem si tady vlastně na té krabici všiml, že výrobce má napsaný, že by se mělo vrtat maximální otvor do dřeva 19 mm a do kovu 10 mm. Tak já mám ty akumulátory nabité, jak ty 2 Ah, tak i ten 5 Ah. Co jsem zapomněl předtím zmínit, tak v podstatě ta nabíječka, jsem se to všiml až posléze, ze spodní strany má i otvory pro vlastně přidělání na zeď. Já to preferuji určitě z toho důvodu, že vlastně při nabíjení té baterie nebo toho akumulátoru, tak vidím stav nabíjení. Takže to mám já určitě raději, za to další plus. No a první, co si vyzkoušíme, tak bude vlastně šroubování vrtů do dřeva. Tak nachystal jsem si tady vruty. Tohle je 4x30, tohle je 5x45, tohle jsou 6x60 a tohle je 6x80. Pak tady mám ještě vruty s talířovou hlavou a to jsou v podstatě vruty konstrukční, které já jsem používal na stavbu právě té pergoly. Tohle je 8x100, tohle je 8x200 a myslím 240.
Jo, 8x200, 240. Tak na tyhle jsem fakt zvědavý, jestli to tady ten akušroubovák zvládne. No ale začneme nejdřív těma malejma. Pro mě primárně nejdůležitější vyzkoušet ten akumulátor 2 Ah, takže si vezmu příslušný bit. Tady tohle jsou pozidrivy, takže pozidriv tohle bude kolikátka? 2, že? Tak. Takže vezmu si ten pozidriv 2 a jak jsem říkal, tohle je 4x30. Tak převodovku mám přeplou na 1 a mám tady nastavenou 15. Tak vyzkoušíme. To je i moc. Takže zkusím třeba 5. No tak ta 5 byla úplně perfektní. Teďka mám tady teda těch 5x45, tak tam dáme třeba 9. Vyzkoušíme. Jo, to je stejný pezetko. Tak tady už je to málo. Tak dáme 13. Teď tam mám 18. No, asi bude nejlepší. Zkusíme 20. Jo, ta 20 úplně v pohodě. Pak tady mám teda tu 6x60, ale tady už je, myslím, 3. Takže PZ3. Super. Bezva. No, pak tady mám teda, to už je Torxová hlava, tam bude co, 30. A tohle to je myslím 6, jo, 6 na 80 jsem říkal, jo, 6 na 80, tak. Takže super. Tak to je bezvadný. No a pak už tady mám jenom ty konstrukční, to už jsou 40kový, tam už se používá Torx 40 a mám tady teda těch 8x100. Používám furt ten samý akumulátor, 2 Ah. Tak, vyzkoušíme. To jsem fakt zvědavej teda. Jo, tak tady už to nezvládá ten moment. Tak to přepneme na šroubování. Perfekt. To ještě jdu zkusit jeden moment. Tak, ještě jeden. Jo, tak tady už to trošku nezvládá baterka. Zkusím ten 5 Ah akumulátor. Ty bláho, super. Tak vrátil jsem si tam zpátky tu 2 Ah baterii, dal jsem si tam teda ten Torx, tu 40, zase na 1 a tady je jasný, že to musím mít přeplý teda na vrtání. No a tohle stojíme, než začneme tou 200. Uvidíme, jestli to zvládne, když tak tam dám tu 5 Ah, ale tohle už je jako fakt mazec. No tak to jsem nečekal. Já dal jsem tam tu stejnou. Tak, teďka ta 240 jsem trošku překvapený teda. Samozřejmě je to vrtání takhle z boku, ale
Jo. Tak tady už by to chtělo zpátky hodit tu 5, ale stejně. No dobře, tak s 240 už to mělo trošičku problém, ale na to není dělaný, že jo. Tak a zkusím to znova s tou 5 Ah. No. Tak zkusím to ještě zpátky vrátit na tu 20, ale tam už si myslím, že to jako nezvládne, že to nedovolí ten moment. Jo. Tam fakt to musíte mi pak přeplít na to vrtání, samozřejmě na to není dělaný. Super. Tak, vrátím si tam zpátky tu 2. A ještě to vezmu takhle skrz. Já mám to zase na 1 a na vrtání. No, už jsem skrz. No, takže to překvapilo. Tak a teď si můžeme něco odvrtat. Možná to nebude úplně fair, ale já tam schválně nechám furt tu stejnou 2 Ah baterku, tu druhou mám tady. A vezmu si tam tady ten vrták 6x250. Je dobrý, že to má to uzamčení. Nechám to teda přeplý na 2 a samozřejmě na vrtání. Jak jsem říkal, je to 6x250. Zkusím to provrtat takhle skrz a potom půjdeme podélně. Takže takhle úplně super. Tak, vezmu teďka, tady mám 10x300. Kdybych zkusil to přepnout na 1. Jo, takže když to přepnu na 1, tak to jde krásně. Ono opravdu ta vyšší rychlost je spíš lepší na ty menší průměry, ať už těch vrutů nebo i vrtáků. A s tou 2 Ah to jde perfektně. Tak to zkusíme teďka podélně? Asi jo, že? Tak já tady už vrtám 3 otvory a teď jsem si uvědomil, že jsem si nezapl kameru. Takže zopakuju znova. Ten původní 2 Ah akumulátor. Mám to teďka na začátku na 2, na vrtání, vrták 10x300. Tak já to vezmu zase odsaď. Ono samozřejmě za chviličku bude potřeba tu převodovku přepnout, protože on už to potom nezvládne. Jo, teďka přepnu a jedu normálně dál.
Takže tady jsem si přidělal vrutama jenom takhle na ukázku plocháč 6x80, ale při dotahování už ta baterka byla vybitá, takže ji vyměním. Dám si tam zase tu 2 Ah a vrátím si tam to sklíčidlo a dáme si tam rovnou tady tu 8 do železa. Tak, vrtání do toho kovu nebudu nějak moc řešit, to znamená, když to zvládlo do dřeva tou 10x300, co jsem tam zkoušel, 3-4 vlastně otvory, tak tohle by mělo být bez problému, ale i tak si to vyzkouším. Takže zase je tam teda 8, použiju na převodovce na 1 a ten moment na vrtání. Tak, to byla 8. Zkusím něco menšího, tak třeba tady mám 4 a už dáme na vyšší otáčky. Tak to šlo jak po másle. Tak viděli jste můj test, tady tenhle jste aku vrtačky, aku vrtacího šroubováku Parkside PBSP A12C3 vlastně s odnímatelným sklíčidlem s možností vlastně vložení bitu pod to sklíčidlo. Co se týče šroubování, no, co bych řekl, co mě překvapilo. Dobře se drží, mě teda aspoň se dobře drží, je taková tak akorát, není moc veliká jako ty velké vrtačky, třeba používám v dílně, ale co se týče asi nejvíc, na co bych ji potřeboval nebo používal, tak by pro mě bylo to šroubování. Tím, že je to Parkside Performance, co jsem zapomněl vlastně určitě na začátku říct, ale čeho jste si všimli, tak mě to fakt strašně překvapilo. Překvapily mě ty 2 Ah akumulátory. To, že jsem to tady trápil, bych řekl, těma vrtákama ideálně třeba, nebo tím vrtáním třeba té 10x300, tam byl ten malej fail s tím, že jsem nezapl kameru, ale viděli jste, že to bylo normálně navrtané a že to vrtalo v pohodě. Samozřejmě je potřeba si přepnout tu převodovku na tu 1. Co se týče vrtání vlastně těch konstrukčních vrutů, tak, nebo zašroubovávání těch konstrukčních vrutů, tak to jsem opravdu nečekal. Já k tomu používám normálně rázový utahovák a jsem z toho nadšenej. Co se mně líbí, tak se mně líbí to světýlko. Samozřejmě teďka tady v dílně, jak mám světlo, tak to tak nevyužiju, ale to, že v podstatě při zmáčknutí spouště hnedka vím, jak jsou nabité akumulátory a vlastně to svítí. Svítí to docela dlouho, je to pár vteřin, co pak já vím, 5, 10 možná, něco takového. A to mě vždycky na těch ostatních akuvrtačkách nebo akušroubovácích trošku mrzelo, že si to člověk musel trošičku jako zmáčknout, aby to fungovalo. Jinak tady v tomhle stavu, kdy je vlastně oddělané to sklíčidlo, tak mně to přijde docela příjemný, je to malinkatý. I třeba mě překvapilo to látkové pouzdro. Já vždycky jsem ke všem těm vrtačkám měl většinou takové ty kufry a to mě fakt vadilo, protože to nepoužije, je to zbytečně veliký, mně to přijde, a nemáte to možnost si tam vlastně něco k tomu ještě dát. Třeba jsem si právě říkal, že když bych jel někam autem, tak ta látková je pro mě vhodnější. Já třeba od vrtačky, kterou jsem používal předtím, tak jsem měl taky látkovou nebo textilní v podstatě tu brašnu a bylo to pro mě mnohem lepší než právě tady ty tvrzené plastové boxy. Samozřejmě pro někoho jsou lepší, když to máte někde na stavbě, tak zase samozřejmě ten tvrzený box je určitě výhodnější, že se vám vlastně to nezničí a je to takový
jak to říct, takový pevnější. Ale pro mě si myslím, že ta textilní brašna je fajn. No takže to by bylo všechno tady k tomu vrtacímu aku šroubováku Parkside Performance PBS PA12C3, dodávanýho vlastně s 2 akumulátorama a s nabíječkou, s možností přikoupení toho 5 Ah akumulátoru, který nejenom, že dodává teda větší výkon tomu zařízení, větší proud, tak má samozřejmě větší výdrž, tak dodává i větší stabilitu, pokud si vlastně chcete to nářadí postavit na stůl. Což si myslím, že je určitě pro někoho taky výhoda. A mně to přijde takový jako suprová kompaktní aku vrtačka šroubovák. Takže za mě určitě můžu doporučit. A jsem zvědavý, kolik toho ještě u mě napracuje. Ještě mi napadlo, že jsem zapomněl říct docela důležitou věc a podstatnou, takže na tu vrtačku dává Lidl záruku 5 let a na ty dokoupené akumulátory 3 roky. Což si myslím, že je úplně super. A to by bylo k tomu videu všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Když tak mě napište do komentářů, co si o tom myslíte. A já se vám rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny nebo jakéhokoliv jiného videa. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.